Čaute kapitáni, vítejte u mě na kanále a tentokrát se podíváme na nějakou tu ruskou bestii na 10. týru a je to momentálně jeden z nejlepších křižníků na 10. je to Stalingrad. Tak pojďme si k němu něco říct bližšího. Samozřejmě Stalingrad je za ocel. Pojďme se do arzenálu. Že Stalingrad se dá dostat za ocel, je to za 28 000 ocele, je to opravdu hodně ocele, ale taky tomu odpovídá jeho kvalita. Když se pojďme říct něco k němu. Je to, v podstatě je to přerostlá Moskva, takže musíte s ním počítat, že to je opravdu obří loď. A samozřejmě pokud ukážete bůček, tak vás penetrujou naprosto všude. Tak, základní hodnotu, kterou byste měli znát, je obšívka přídě, máte 20 mm, takže čili všechny děla ráže 180 a nahoru vás propenetrují zepředu, takže pokud stojíte takto, tak tady přes tuto část vás pěkně properou a jde to do citadely. Samozřejmě pokud jste lehce naúhlovaný, tak tady už je to velice dobře chráněné, tady jste velice odolní, pokud stojíte nějak takto, jste fakt obrovsky odolní a jediné místo, kde vás můžou brat, tak je tady. A tady má už to nejde do citadelu, už to bude jako overpen mimo loď. Tady vidíme 50 mm, to je taky super armor 50, takže opravdu tak to hodně vydrží, to je hodně tankovací loď to je. Pojďme se podívat na palubu, ta je taky velice důležitá, máte 20 mm, tady máte 50. Přesně kvůli tomuto pancíři se bere Henry IV. S IFHčkama. Přesně kvůli tomuto, abyste ho mohli propenetrovat. Je to taková nová meta na CVčka, takže je to takový counter na Stalina. Jinak nadstavba 16 mm a děla mají 240, není to mnoho a stává se občas, že to máte vyřezané. Pojďme se podívat na citadelu. Citadelu máte přes 3/4 lodě, je hodně nad vodu. Takže opravdu je velice lehké vás tam trefit a salvy na 20 km nejsou výjimkou do této lodi. Třeba za 50 000, když se dobře trefíte, tak opravdu pěkně to zabolí tu loď. Takže opravdu nesmíte to přeúhlovat, abyste neukázali tu citadelu. Že opravdu hrá to na špičku a málo kdy se používá třeba ta zadní věž. Pokud vy už používáte zadní věž, tak už jste přeúhlovaný oproti ostatním. Tak pojďme se podívat na jeho moduly. Takže spotřební doplňky máte havarní tým 1-2, máte tady baráž, velice dobrá věc, tam si tam prémiovou, tu jsem neměl. Tak dále tu máte přehledový radar na 12 km a s modulem máte dobu 36 sekund, taky už to něco zvládne, to jsou dvě salvy. No a máte healy. 4 hýly, máte 3 v základu a 4. Takže opravdu hodně dokážete vydržet. Tak pojďme na vylepšení. Já tady používám úpravu havarijního systému. Takže abych déle měl spotřební doplněk aktivovaný. Občas se to hodí. No a samozřejmě úprava hlavní výzbroje by se taky dala použít. Tak na dvojce mám modul na úpravu přehledového radaru, abych měl delší radar. Tady tohle až tak nepotřebuju. Tady je důležitý tady tento modul. Tak a na trojce máme úpravu zaměřovacích systémů. Samozřejmě Stalin je velice přesná loď, ale každé procento dolů je vítané. Opravdu uvidíte, že to střílí velice přesně. A samozřejmě když ta loď vyšla, tak byla ještě přesnější. Teď už ji trochu ponerfovali, ale furt se dá velice pěkně střílet. Tak na čtverce úpravu systému řízení oprav, samozřejmě to podle toho, jak vyhrajete. Já se to snažím hrát trošku dál, takže určitě minus 15% na požár a zaplavení. Tak tady můžete volit opět jedinou věc, co je vhodná, tak úpravu mackovacího systému 1. No a poslední věc, máte buď můžete volit dostřel, anebo úpravu hlavní baterie. Tohle je opět čistě na vás, já tam mám dostřel kvůli CVčkům.
protože občas se stávalo, že se Stalinem vydržíte vlastně jednu pozici a nemůžete střelit na druhou stranu, tak to vozím i na publiku. Tak, pojďme se podívat na jeho různé hodnoty. Takže odolnost vy máte v základu 72 450 HP, pancíř je teda velice solidní, co jsme si ukazovali, a torpedová ochrana je 25%, to je celkem dobré. Hlavně ty HP vás udrží hodně dlouho. No ale Stalin je taková speciálka, Stalin se bere jako bitevka, když hoří, takže vy s tím hoříte v základu 60 sekund a ne 30 sekund jak křižníky. Tak. Další důležitá věc, hlavní baterie. Máte 305 mm děla, doba nabíjení máte 20 sekund, pokud máte reload, tak máte nějakých 17 sekund. No a šance způsobení hijack je 33%. No a hodnota maximálního poškození na AP je 9200 a dostřel mám 23,6. Na public je to hodně, že tam bych určitě volil asi přebíjení. No a jak vidíte, rychlost granátu je opravdu fantastická, máte téměř 1000 metrů za sekundu, to opravdu, tu jsou okamžité náboje, to tam letí tak rychle, že s tímto se opravdu méně předměřuje než s ostatníma lodima. A sekundární výzbroj 6,8, to je v základu, to já vůbec neboostuju. Tak, protiletová obrana je super na tuhle loď, navíc vy máte baráž. Hlavním nepřítelem vlastně tohoto křižníku jsou AP bomby z Hakuryu, anebo co tam ještě má, nevím, ještě má Shokaku, ale to si nejsem jistý, ale AP bomby opravdu tu loď trhají. To jde všechno do Citadly. Takže vy máte děla dlouhého, máte auru už od 6,6 km. Takže opravdu obranu to má dobrou. Tak, obratnost, máte úplně extrémně rychlý křižník, 36,8 uzlů. Samozřejmě poloměr otáčení je hrozivý, je 1130 metrů. No a kormidlo je taky pomalejší, 12,5. Tak, pojďme se podívat na maskování, to je hlavní mínus téhle lodě. Takže vy máte větší spod než Yamato. A to tam mám concealment na kapitánovi, takže vy máte 14,2 km. No a ze vzduchu máte 8,9, takže letadlovka vás může svítit, aniž byste na ní stříleli. Tak, pojďme se podívat na kapitána. Kapitána bych vám určitě doporučil nějakého takového. Takže máme tady prioritní cíl. Máme zkušený střelec. Nával adrenalinu. Superintendant pro samozřejmě více radaru a smouku, pardon, teda healů a baráží. A máme tady expert na maskování, samozřejmě minus 10% ke všemu. Základní odolnosti a požární ochranu. To je taky velice důležitá věc, protože všechny křižníky půjdou po vás, jakmile vás uvidí, vás budou upalovat, tak je potřeba co nejvíc tomu předejít. Tak, to by bylo asi za mě všechno k této lodi a půjdeme se podívat na nějaký ten povedenější replay. Tak zatím čus. Ahojte kapitáni, vítám vás u replaye na desítkový prémiový křižník Stalingrad. Tady jsem si vzal sebou do čety bomberka našeho sklanu, takže opravdu vám ukážeme, jak se s tím dá krásně potáhat, pokud máte nějakou dobrou divizi, a záměrně jsem to zvolil, protože tady máme i Midway. Takže opravdu vidíte i protiletovou obranu v akci. A celkově bude tady úplně všechno vidět, co tahle loď má dobrého a špatného. Máme tady mapu, co to máme. Cestu bojovníka. Tady je velice důležité to C-čko, aby jsme je nepustili přes ten cap. Takže určitě to budeme roztahovat víc doprava. Určitě nikam z začátku se nežeňte, protože opravdu nemá to cenu se tam hnat. Vy svítíte víc než bitevka, takže vy se neodspotíte, jakmile jste velice blízko, tak je s vámi amen. Oni vás prostě ugrilují časem. Je velice důležité si počkat na spot, vidíme, že vlevo máme Yamato i Demoina. To je velice dobrá zpráva pro nás. Takže můžeme to trošku pušnout dopřeději.
Vzadu vidíme i republiku, že jede za Yamatem. Takže pokud se podíváme, tak tady může být maximálně jedna republika a Bismarck. Což je velice dobrá zpráva, tak můžeme se krásně vrhnout dopředu. Tak máme tady Neptunka krásně, co jede rovně, tak okamžitě ho potrestáme. Zde vidíte, že ty náboje nemají žádné obloučky a letí krásně rovně. Tak máme tam první salvu za 24 000, pěkně jsme ho nakrmili. Vidíme, že už zatáčí pomalu, takže to trošku upravíme ten předměr těch děl. Tak tady vidíte radar okamžitě puštěný. Nebo třeba se o to Z-ko postarat trošku, aby to naše Kagero vědělo, kde je, aby se ne... Tak máme tady Neptunka, který nám krásně točí, takže vidíte, že ty náboje jsou extrémně rychlé, extrémně přesné. Tak šup, máme to tam. No jakmile tato loď ukáže, teda této lodi, jakmile ukážete nějaký bůček, tak vás naprosto potrestá. Tady s Worcesterem budu mít trošku problémy, protože on má samozřejmě příď má 27 mm, takže to já nepenetruju. V tomto mám já nevýhodu, takže mu musíte mířit na nástavby. Vřele doporučuji střílet někde na přední můstek a vidíte, že za 8 000 a pěkně to tam prochází. Ten Worcester je měkký nahoře, že tam ty APčka budou dělat ten bordel. Náš bomber komu nasadil. Další pěkná salva za 4 000. No, jak se to nezdá, tak on ty APčka tak nevýhýluje. Takže opravdu. Tak, máme tam další kill. Máme tady na blízko Bismarcka, což je potrava pro nás. Samozřejmě, kdyby se dobře trefil, tak mě propere přes předek, ale víme, že Bismarck je opravdu křivá loď, takže nebojím se toho až tak. Víte, opět mu mířím na nadstavby, takže on má velice tvrdý bok, ten Bismarck, takže nemá vůbec cenu mu tam mířit, takže opravdu mířte mu navrch. Tak teď už je dostatečně nauhlovaný na mě, že už mi to tam projde. Teď se krásný bůček, pojď, šup. Škoda, mohlo to být moje, bomberko mi to vyžral. Tak vidíme, že ze 46 tam St. Louis má asi na hydru nebo na něčem, ale vůbec na ní nestřílí. Jsem připravený okamžitě pouštět radar, pokud by se zasmoukoval, ale ano, Kursburg ho má na hydru. Takže Z-ko se neodspotí, není důvod používat radar teďka. Máme tam hejčka, krásný výžer za 1600. No a pokračujeme dál. Tak je tam si Cčko. No a teď vyvstává otázka, buď jet doleva mezi ostrovy, ale nebo jet vpravo, tak já budu volit pravou stranu a bomberko pojede středem s Yamatem.
na Maltě mi tady pípá Messenger. Tak tady vám ukazují dalekonosné střelby. Jste viděli, že opravdu tady s touto lodí se velice nepředměřuje. Jadermáci nám vedou, takže budeme muset dohánět. To jste neviděli, ale to byla salva za 10 000. Tak, teď víme, že zprava přiletá letadlovka, takže víme, že letadlovka je v tom rohu, tak je co nejrychleji jet pro ní, ať nás přestane otravovat. Jsem se rozhodl, že ji teda půjdu vyhantit a... A demoníček krásně couvá, hned mu to tam posíláme. No, díky těm rychlým nábojům, tak to tam opravdu letí strašně rychle. Tak má to tam, 3000 je dole. Zatneme si baráž na Midway, ať mu to trochu stížíme, víte, zásah za 2000, to bylo nádherné. Ti doporučuji nehasit první ohýnek. Pěkně aj vás farmí, ale samozřejmě Stalin ten má baráž minutu, takže opravdu velice dlouho. Já jsem se trochu podcenil, myslel jsem, že pluje dopředu, ale jenže zajímavé Midway couvá, tak okamžitě vám ukážu 305 v akci. Zajímavá první střelba, teda velice před to šlo, aniž a i když jsem měl pěkně zamířené, tak všechno mimo téměř. No a teď je nám plně bůčkem Midway. Tak to tam trochu procitadulujeme, samozřejmě ty 305 trhají strašně. Další 20 000. No a Midway je pěkně pofarmená. No další dvě citadelky, no. Máte hned 8 citadelek a hned tam máte 150 000 damage. Mám tady 20 letadel. Ještě mistrovský dodging, samozřejmě. A pokud si mi koukáte, co je vlastně za kamufláž, tak tohle je kamufláž za ten molybden. Pokud máte 3 molybdeny, tak si koupíte tuhle kamufláž. Je to o něco lepší než základní kamufláž, ale jinak se nevyplatí, pokud samozřejmě máte molybden navíc, tak doporučuji koupit si. Tak máme pěkně obrácenou hru. Zabitá letadlovka, velice důležitá věc, 25 letadel dolů. Na to, že to nemám dělané na Ačka, tak opravdu ono to dokáže něco potrestat, ten Stalin. Šest
6 zásahů, to bylo za 14 tisíc. Ono opravdu do těch bitevek to pěkně sází. Pokud vám jsou bůčkem, tak to tam krásně létá ty penetrace. Pak můžete vidět 70 tisíc jde mi skoro do letadel, to je taky velice dobré číslo, že myslím si, že je velice dobře splněná mise Stalina, tak krásná salva za 13 tisíc. No a to už je vlastně finální. Takže tímto se s váma pomalu loučím, v dalším díle se podíváme na nějakou další premiovou loď a pak už si rozjedeme zase nějaký strom. Viděl bych to nějaké bitevní lodě, takže klidně mi řekněte, co byste si chtěli podívat. Já vám to ukážu. Tak jo, tak mějte se a zatím čus.